Teď se ptám, myslíš si, že očekává něco velkýho? Jako anál? Ne, jako tu podělanou zlatou věc na svým prstu. No kurva, jsou to 4 roky, Johnny. My jsme spolu 27 let a kde je můj prsten, co? Kde je můj Nech prsten, ty toho. vole? No Kde tak. je můj prsten, ty Ježiši debile? Kriste, no dobře, Nasaď ho na můj chlupatý nech prsty, to. hajzle, Hele, dělej! nech to. Dělám si srandu. Máme problémy, ale aspoň to zkusil. Víte co, nemám chuť se s váma o tom bavit. Kam jdete? Chytit si taxíka. Jedu domů. Konečně. Myslíte, že máte, co je třeba? Řeknu vám, co mám. Chuť pindy vaší ženy na jazyku. Takhle se mnou ještě nikdo nikdy nemluvil. To proto, že každý má plnou hubu píči vaší ženy. Jste přijat. Do prdele. Jsme hromský kamarádi, že, Johnny? No jasně. Zaspíváme si hromovou píseň. Jasně. Když uslyšíš hromu zvuk, tak se moc nelekej. Popadni svýho bracha a píseň zaspívej. Hrome, odpál, prdel mi vyliš. Seru na tvý hromobytí, to si piš.